Proč tě příběh Anny Frankové zajímá? Anna Franková byla naše vrstevnice a psala si deník. Deník se dochoval díky paní Gízové, která ho u sebe schovala. Předala ho Anině otci, který jako jediný válku přežil. Věděl, že se chce Anna stát spisovatelkou a proto deník vydal. Deník je o době, ve které Anna žila. O válce, o ukrývání a o naději. Ale taky o dospívání a o nedorozuměních s rodiči a se sestrou Margot o první lásce. Jak málo stačilo, aby se Anna a Margot dožili konce války? Seznámení se životem Anny Frankové. Anna Franková se narodila do německé židovské rodiny roku 1929. Rodina žila v Německu ve Frankfurtu. Ale kvůli nacistům, kteří se dostali k moci roku 1933, se rodina Franková musela přestěhovat do Amsterdamu v Nizozemsku. Mysleli si, že Nizozemsko zachová neutralitu. Proč jdou do úkrytu? Německá vojska se roku 1940 dostávají do Nizozemska, které musí kapitulovat. Situace pro Židy se stává velmi nebezpečná. V té době dostává Anna ke svým 13. narozeninám deník. Začínají první deportace do koncentračních táborů a proto se rodina rozhodne ukrýt v budově rodinné firmy Opekta. Rodina sebou bere další 4 lidi. To však ale neví, že se zde budou muset ukrývat dalších 26 měsíců. V úkrytu jim pomáhají zaměstnance a přátelé. Rodina poslouchá rádio a dozví se o vylodění spojenců. Všichni doufají, že válka brzy skončí. Úryvek z deníku. Úterý 6. června 1944. Milá Kitty, this is D-Day, řekl o 12. hodině anglický rozhlas a právem. This is the day. Začala invaze. Ráno v 8 hodin říkali Angličané. Těžké bomby na Calais, Boulogne, Lavre, Cherbourg, jakož i na Pas-de-Calais, jako obvykle. Dále. Bezpečnostní opatření pro všechny obyvatele obsazených území. Všichni lidé, kteří bydlí v pásmu širokém 35 km od pobřeží, musí se připravit na bombardování. Bude-li to možné, shodí Angličané hodinu předtím letáky. Rodina byla v srpnu roku 1944 vyzrazena. Doteď se neví, kým byla vyzrazena. Do konce války zbývá 9 měsíců. Se o tom učit a proč neučit? Proč ne? Je to dávno. Je to drastické. Nezajímá mě to. Proč ano? Musíme si to připomínat. Je to historie. Patří to do základního vzdělání. Můžeme se z toho poučit. Nesmí se to opakovat. Konec příběhu. Všech 8 lidí z úkrytu je převezeno do tábora ve Sternburg. Maminka umírá v Osvětimi. Anna a Marko sice přežijí Osvětim, ale umírají na tyfuzi v Bergen-Belsenu. Do 8. května roku 1945, kdy končí válka, zbývají 2 měsíce. Jediný, kdo válku přežije, je Otto Frank, Annin otec. Dostává Annin deník a vydává ho nejdřív pod názvem Zadní trakt, který byl přeložen do 70 jazyků. Během války zemřelo 6 milionů Židů, z toho 1,5 milionu byly děti. Kdybyste měli možnost podívat se do výstavy.